Já vás zdravím a hned takhle na začátku bych chtěl koupit tuhle frajerku, protože jsem ji nechci koupit. Chtěl bych dneska s váma tady udělat nějaký takovej rekord v rychlosti. Tohle má botičku, do toho se nedostanem. Támhle to auto nemá botičku. Předpokládám, že tenhle týpek naproti, jo. Já, další auto má botičku. Tohle kde parkuju, hovada, vtf. Kámo, no, skoro na poslední náboje. Jedem pryč prostě, čus. Čus. To si vezmu, kámo. Jsem neměl daný zbraně, dobře. Kámo, hned 4 kily takhle ze začátku, let's go. 36% benzínu, nevadí. Kámo, co je tohle za káru? Nějaký bubla. A jedem. Ty vado, paráda. Zkusíme to sjet, ne? Tahle to zkusíme. Nazdar, Vašku. Tak, to jsme měli, přátelé. 5 kilů hned takhle za začátku. Jdem dělat crash testy. Když jsem si možná měl vzít ten další skin. Ten druhý skin z item shopu na crash testy přímo. Natěžíme se nějaký matro, kdyby nás přepadly nějaký banditi. A jedem. No, nahoru to moc nejede. A kámo, dolů, jak dolů. Tak to musím dělat vyšší. Kámo, nejvíc 70 jsem z toho vytáhl. Dělej, kámo, dej 5. Kámo, on podřadí. Ne, come on. OK, OK, sorry boys. Kámo, tak to bylo hodně hustý, actually. To je můj první kill s autem, lidi. Kámo, trapáci, trapáci jste. Já tady dělám crash testy. TF. Proč jsi to udělal? Však ti musel být jasný, že to nedáš. No jasný, on se vzdal. O! Oh. You miss, bro. You miss. Kámo, kde je? Nic moc, holky. Nebo spíš holka, tam to byl frajer. Kámo, co je tohle za páru? Ta je dobrá. S tou určitě ujedem víc jak 70 km za hodinu, ne? Fuel 83%, kámo, to je dobrý. Pojďme to udělat takhle možná. Ne, hlavně to nenič, prosím tě. Dobrý. Prosím, ať mi to nezničej ty boti. Kamo, jestli překročíme hranici 80 km za hodinu, tak jsme prostě borci. Tohle je nejrychlejší kára ve hře, lidi. Aspoň si to teda myslím. Rychlejší jsem nenašel ve videu. Ne. Ne. Ježišmarja, promiň. Kolik? Kamo, 90! Wow! A víc nejde, kámo, tak to je trapné. Čekal jsem něco lepšího, přátelé. Čekal jsem teda, že z toho vytáhneme minimálně 120. Jeď, kámo. Na neutrál, kámo, z kopečka musíš dojet, ne? Tak jdem udělat první crash test, další. Napálíme to tady do stromu. 65 km za hodinu.
Nám se nic nestalo, auto má 800 z 800, takže 10 z 10 bezpečnost v tomto taxíku, přátelé. Tady si uděláme drifta do zatáčky, takhle to vytočím, takhle bum, voslou. A se ve škarpě. Za mě by asi dobrý bolťák nebyl. Oh, nazdar, kámo. Ty máš 1000 HP dokonce. Tak, pojď sem. Hoši, vy mi dáváte. Ty vole, prostě mě vyklepe henchman, ne? Oh my god. Soft aim je aplikace, ve které je aimbot. A jako je to povolená aplikace nebo ne? Není povolená. A 30 hráčů semifinále ji používalo, jo? Kámo, what the hell? Je to dost velká srabárna, jestli používají hacky. A myslím si, že kámo, to by měli celý to FNC restartovat, ne? Když tam byly hackři, ty vole. Stojí to prej kolem 30 eur. Prasný. A myslím si, že celý fan, co se by měli restartovat kvůli tomuhle. Třeba už tu dračí, kámo, už tu dračí. Au, kámo, ty mají tak dobrý aim. Neznám Rezona, ale mluví se o tom, že si koupil soft aim a tuhle sezonu v triokapech je třetí v FNCC Finals, byl sedmý a tak dál, mluví se o tom, že to prodal několika prohráčům v Evropské unii. What the fuck, kámo? Co to je za bul... To jsou totální trapáci. Tyhle lidi by měli dostat permaban, ty vole. Tamhle sporták, yes, tamhle sporták. Vole, kámo, tady bych řekl, že bude bydlet nějaký vatař. Takzvaně těžký vatař. Ten soft aim je už trochu déle ve Fortnite, protože Quittle to používal při World Cupu, byl nějak top 10 nebo nějak a později se k tomu přiznal, že to používal. What the fuck? Vole, jedem, kámo. Ne! Ty vole, kolik lidí tady je? Já nemám nabito. Ty vado, tahle frárka mi zničila auto. No jako zničil jsem se ho sám, já vím, ale ona mi ho ukradla. Ozap. To je ona, ještě tady tu jsem hledal.
Už je to těžší, dámy a pánové. Ty vole, tady už žádný nebudou, ne? Já už neudělám crash test. Jo, dobrý, jsou tu. Kam ho, já ho odpálil? Jo. Kam ho, absolutně jsem ho neviděl. Kam, jestli to auto bouchne a zabiju se, tak budu smutnej. Crash test číslo nevím kolik. Ne, dobrý, kámo. Vydržel jsem. Tak jo, auta máme otestovaný. Ty vole, s tou soft aimu jsem docela jako angry. Fakt to mě docela jako štve. Jestli to bylo už na World Cupu, ty vole, lidi to takhle zneužívali. To je pěkně srabácký jako, těžce srabácký. Ups, ty vole, jsem nechtěl zapnout možná soft aim tady. O jaký prohráč si může říkat prohráč, když používá takovýhle blbosti? A říká, jak je dobré, že cashuje, když používá podpůrný programy. Holka, nemáš... Ty vole. Jo, jestli vám tady to video líbilo a líbily se vám takovýhle crash testy, jaký jsme dělali s těmahle autama, tak budu moc rád, když hodíte na tady to video like. Pokud máte nějaký nápad, co bychom si mohli zahrát příště s těma autama, tak mi to můžete napsat dolů do komentářů. A jestli nechcete, aby vám uniklo žádný nový videjko, tak hoďte odběr se zvonečkem. Díky, že mě podporujete v item shopu a já se s váma loučím. Mějte se krásně, čau čau.